Sakra. Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. Jen ven. A hele, koho to sem čerti nesou. A kde jsi sakra byl? Válil se celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočinout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. V pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za To chvíli. je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku uprostřed města. V noci tam nejsou žádný hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevyměněný žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Tak co, jak to šlo v přístavu? Myslíš s Derekem? Jo, to je frajer, co? Dal ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobnost. Odírá ty chudáky z doku, stejně tak jako předtím jeho tátu. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Tak jak je? Hele, Derek. Co to sakra je? Pojďte, chlapi. Policajti tady budou ke chlebu. Makejte. Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílený magore, co tady kurva děláš? Barbro, ty hovado, co tady děláš, smrtě? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Vypadni, tlusťochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekradl, že jo? Místo toho bych to tady zapálil. 10:31 z Westside, opakuju, vloupání 10:31. Tady už 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajti. Kurva. Byliš mi Kurva, prdel. musíme vypadnout. Do nich, chlapi. Briane, a co Poliši?
Prdět, policajt! Pojď, musíme vypadnout. Já se snažím. Do řiti, policajti. Přidej mi záda, já otevřu ty zastraný dveře. Nepouštěj ke mně ty hajzly. To skoro mám. Zdrž je ještě chvilku. Kurva, ty svině, otevři se. Mám to, mizíme vy to, pojď. Zpátky, musíme jít jinou cestou. Nemáte kam utéct! Kurva! Do prdele, slepá ulička. Zdej se! S takovou se nedostaneš k soudu! Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. No tak vy to pohni prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej led. Jednou uklouzneme a je po nás. Nemáme na výběr, já do basy nepůjdu. Policie, nemáte kam utéct! Makej! Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, cílejte! Pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Tam zmizeli. Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bychom se měli dostat na ulici. Do řiti, policajti! Stát! Policie! Nemáte kam utéct! To skoro mám. Zdrž je ještě chvilku. Mám to. Mizíme vy to. Pojď. Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi. Pojď. Jdu hajzlo, fízle. Nic jsem neudělal. A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Polícia se signali de vola. Jak? Píči? Bré. Moment,